25 let jsem tady s panem doktorem Žemlou. No. Takhle stál jako vy. A najednou povídá, Toničko, doběhnete pro písaříka, to je náš šofér. Já mám infarkt. Ve špitále mu natočili EKG. A co byste řekl? Měl ho tam. Já tomu nechtěla věřit, protože loni přijel nějaký podlešák ze Životina na kole. V hubě žváro a že prej ho tadyhle zbolí. Náš pan doktor povídá, tak pane podlešák, teď si lehněte, než přijede sanita a ani se nehněte. Já se chystám, že mu píchnu do lzín. A než jsme se s doktorem otočili, tak on se takové jel do nemocnice sám. Že prej nemá čas, že suší seno. Natočili mu tam EKG. A co myslíte? Měl ho tam. Jo, pane doktore, tady zažijete věci. Byl jsi někdy v šaškárně? Blázinci? Blázinci jsem... Já tam mám kamaráda doktora. Doktora teda, takhle. Že jo, ale... To mají všichni. Takže párkrát jsem ho navštívil, ale jako magor jsem tam nebyl teda. Ne? Ani na žádném představení? Mezi ploty a tak? Ne. Já jsem jednou byl a představení mezi ploty. Ale já bych to do tebe řekl. Jo? Tam je to úžasný, tam psychiatra poznáš jenom tak, že má kliku v ruce. Jinak vypadá úplně stejně jako ty pasoši, ale má kliku, takže si všude může otevřít. Že takhle, teď jsem to pochopil. Víš, v ruce, kliku, hliníkovou. Si otevřel všude, má otevřít, to je krásně. No, tam byl taky příběh, že pán pouštěl s klukem letadílko a vlítlo jim to za plot, víš, no. Do šaškeců v Bohnicích. Jo, venku si pouštěl. No, venku. A chlapeček brečel a táta, počkej, no, já tam vlezu, tak přilez ten plot. No. A takový ty fréři v těch bílých pláštích to sbírali pěkně všechno na oběd. A viděl ho, jak tam leze pod těma stromama a... V té zahradě už... Pojď, v oběd! A frér tam, ne, mně sem spadlo letadlo. I vy, piloti. Už ho vlekli. Pustíme si další ukázku, která je z filmu Jáchyme, hoď ho do stroje. Pane docente, telefon. Den, pan Mláček se mi líbí, lepší se to. Váš manžel má velice dobrou náladu, milostivá. Zítra jdu na rentgen a podívám se mu na tu hlavu. Vás nepotěším, paní Dostálová. Stále kvoka, stále kvoka. Kokoloušek? Ano. Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Dobře, chlapci tam jedou. Holna Malota. Autoservis. Kokoloušek, to už je taky pojem. Ano. No, já ti poděkuju za účast v našem kinobazaru. Popřeju ti hodně zdravíčka, abys doktory nepotřeboval. Ani elektrohomeopatii, nebo jak jsme to tady jmenovali. No, díky moc. Taky děkujeme. My už jste určitě poznali, že jsme ve skladu filmových rekvizit, neboli ve fundusu a v tom harampádi někde tady má být i pan inženýr Petr Front. Jo. A už je tady. Co pak? Dobrý den. Vy jste nám ho psal přes kaluže. Ale no jo, já jsem si zlomil patu, jo? Pata je zlomená, no. Ano. Je to taková patálie, no. To je vždycky. Skoro patová situace, bych řekl. Jo, ano. Teď už víte, jaký to je mít třeba v patě vosinu, nebo trn v patě, jak se to říká. No, tam může být i jinde, ta vosina, ale co nevím, to je, proč mě s tím furt ty doktoři posílají někam na nějakou ortopédii, nebo co. Nohy, no, většinou. No, ale patu by přece logicky měli dělat na patologii, no, tak to víte, že jo. Prosím vás, my jsme tady hlavně kvůli filmovým rekvizitám. Aha. A mě by zajímalo, co jste si do dnešního dílu připravil. Tak dneska mám velmi zajímavé rekvizity a všechny jsou z filmu Jak utopit doktora Mráčka a ne Konec vodníků v Čechách. No tak to ne, to nechci. To jestli to je zase ta automatická kosa, to vám ji rovnou zapnu do hrbu. Abych si zase nechal šroubovat hnáty v motole, to ne. Ale to ne, to byla jediná technická rekvizita v tom filmu, jinak všechno se jelo v reálu, takže nemusíte mít strach. Jaký reálu? No tam se nepoužívaly vůbec žádný triky v tomhle filmu. Co to melete, byste se úplně... No ne, tam opravdu, tam totiž, ono se dneska o tom už moc nemluví, ale hráli tam skuteční vodníci. Každý druhý herec byl vodník a produkční byl podvodník. Tomu bych věřil, ale jste úplně... No ne, taky si všimněte, že dneska už ty herci prakticky vůbec nehrajou. To máte pravdu, no. Hanzlíka nevidím, Šafránkovou taky ne. No ne, tak moment, tak paní Šafránková přestala být vodník přesně v tu chvíli, co tam s panem Hanzlíkem... Já vím, no, to si pamatujem, no. No. A pan Hanzlík to... Ten přece nikdy vodník nebyl, ale ani v tom filmu. Jak to, když tam byl kapr?
No to jo, ale tam se proměňoval v kapra díky speciálnímu séru, které bylo aplikováno injekčně. A to teda, že odbočuji, pane kolego, při injekční aplikaci je alfou i omegou sterilní jehla, jo? Všimněte si, tady je nějaký svinstvo. No to je sterilní, no. A protože se nám to sérum zachovalo, tak vy si teď můžete v přímém přenosu zkusit, jaké to je být kaprem. Tak no, si vyhrňte rukav a já vám to šlehnu. No to vám ji šlehnu, já že vám schoří límec, víte co? Teda s tímhle tím běžte klidně do hajzlu. To jako... Já? No ne, já. No, víte co, podržte mi to. Jo, já abych šel do... Podívejte se, já tu mám další rekvizitu, ale ze stejného filmu. Jo, tak to vím, co je naštěstí, no, za rekvizitu. Tohle toto je ten záchod, který se používal k těm speciálním vodnickým přesunům, jo. Až to budete zkoušet, tak prosím vás, nejlepší je to hlavou napřed. Jako když si po večírku chcete zatelefonovat, jo. Už já bych to měl zkoušet. No tak... Vy řekněte, že tohle funguje, že tam strčím květák a vyplavnu Lamborku. No samozřejmě. Navíc tamhle už něco lyžovalo dole, jestli jste si nevšim. Tam teda nepolezu, tě, to jsou nápady. No tak já nevím. Ježišmar, ještě vytáhněte nalomenou hůlku, ještě ze mě udělíte tadyhle mouku s ušima, blázne. No a nebo tak, no. Polohrubá. Ty brďo. Ono to funguje. Ale jak mu to sluší klukovi. Teď z něj udělám bublaninu, schválně si taky tak vykyne, jo. Alebo ne, on už je vykynutej dost, jo. Tak ho zase proměním zpátky, aby se neřeklo, no. Tak, tak. Izer! Ty se úplně zblázkal. Dejte to sem, prosím vás. Hezký. To je úplně co na tom hezkýho. Já se tady nechám zmrzat, že každý díl vyblázne jeden šílený. Už moře, už ale tam zalestá, já ti klid. No, to je výborný, no. Další fraktura, jako kdyby tady těch zlomenin dneska bylo málo teda. No tak nic, no dám to do sádry a uvidím, jestli mi sroste, no. No scéna je dneska vyfiklá pěkně jak na černý mši, že jo, viď, Ferdo? Ale tady něco chybí, tě. To bude sranda opravdu jak hrom, tě. Počkej, já zkusím tohle, jestli to schválně funguje. Hele, dívej, jo. Abrakadabra, nazdar, bazar! No, jsem si moc nepomohl, takovýhle mátohy, to je... Sice je to plný a zase není moc sranda. Tak hele, ještě zkusím jeden pokus, jo? Abrakadabra, bazar, nazdar! Vás vítám ve druhé polovině našeho pořadu o nejveselějších českých filmech v Kinobazaru. Možná se divíte, proč jsem se takhle vymustroval, to není jen tak, protože dnešní druhá polovina bude věnována veškerým kouzlům a čarám a čárům, jak by se správně řeklo. Tato hůlka, to mi slibovali rekvízové, že to je jenom atrapa, no ale docela se chová statečně, mrška. Takže si hned na úvod vyčarujeme první ukázku. Abrakadabra, hydra!